A můžeme pokračovat. Jdem teda za tou Weasleyovou. Super je, že můžu běhat tady, ty vole. Zdravím. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Kniha. Škoda, že to není ta, ty vole, která kouše. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Co? Kam jsi dal? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. OK. This way. Kámo, doufám, že tady nebude něco, vole, jako ty hodiny, že tam třeba budu kolejní truhláka. Že reálně tady budou jako ty nějaký mise, ty vole, že musím jít na nějaký hodině. A učit se něco. To by mě jeblo. Lumos. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding. Do keep up. Jasně. Lumos. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Stránka studentovy příručky, OK. Socha Hastermance, stránky průvodce. Tato socha vyobrazuje Hastermance, vodního démona, který dokáže měnit podobu. Jeho domovinou je Irsko a Velká Británie obvykle má podobu koně s dlouhou hřívou. Největším Hastermancem, který byl kdy zaznamenán, je lochneská příšera ve Skotsku. Okay, právě byla odemčena výzva ze studentovy příručky. Zde se zobrazuje tvůj postup ve výzvách. Super. Výzvy ve studentově k příručce jsou jediným způsobem, jak získat zkušenostní body neboli XP. Kolik toho je? Toto je tvá úroveň kouzel. Zkušenosti získané na zaplnění výzev zvyšují tvoji úroveň a sílu. Okay. Studentová příručka sleduje tvůj aktuální postup ve výzvě. Chceš-li pokračovat, zvol v nabídce výzvy. Si pičovali, zase mi to úplně ty meser. Sebráním první stránky příručky se odemkne nová kategorie výzev, kde se budou zobrazovat nové výzvy, které odemkneš v průběhu hry. Pro pokračování vyber možnost stránky studentovy příručky. Každá výzva má několik úrovní. Na každé úrovni se ti odemknou speciální odměny od vzhledu až po vylepšení. Okay. Odměny jsou třeba vybírat v nabídce výzvy, často ji kontroluj, aby si vyzvedl odemčené odměny. Okay. Co ta brna? Revelio. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Co to bylo? Jsi příliš daleko od Ty vole, z jakého roku je tahle hra?
Protože to mi přijde ty vole, že jako... Dobře no. Takže když dám escape, to se knížka, ok. Výbava. Jasně, plášť. Výbava na obličeji, takže brýle, nějaký klobouk, rukaď, kouzelný hůlky, jasně, zdraví, obrana, útok, ok, inventář. Kouzelní tvorové, ok. Úkolové předměty, zápisník, zásoby, sbírky, výzvy. Jo, tady jsou nahoře ty věci, co byly v tom kruhu. V Bradavicích pozbírej stránky studentovy příručky. Zohledněno nový vzhled, takže dostanu brýle, super. Mapa. Ok, ona je takhle ukázaná. Velké schodiště, uchvatné bradavické... Ježiš, ty schodiště, aha, tak to ne. Nic jdem za... Tady paní, co je téčko? Ok, tam mám kouzla. Arrestom momentum. Kokos. Glacius, ok, to zamrzne. Leviosa, jasně, kámo to týpek používal, to se mi líbí. Přeměňování. Nasou toho přemění. Acio. Silové. Přitáhne k tobě různé předměty. Depulzo. Co těbe, kámo? Descendo. Nespůsobí žádnou přímou škodu, ale předměty či nepřátelé, kteří jsou sraženi k zemi, zaznamenají značné, ok. Jaký poškození? Flipendo. Flipendo, kámo, to je zvuk. Název to. Confringo. Koko zápalnej, to hustý. Diffingo, no to, jo, tady ty asi budou dát velký, ne? Tvrtí předměty a nepřátelé z dálky a působí jim značné poškození, ok. Expelliarmus, Bombarda. Incendio. Kokos, hustý. Zastírací kouzlo, jasně. Jo, to je ten Lumos. Jo, to je svít, okay. Jo, to vypadá repáro, jo, tady to jsou nějaký prostě užitečný. Wingardium Leviosa, nice. Vyvolávací kouzlo. Vlastně pohybovat nebo vyvolat nějakou věc asi, logicky. Když se použije v komnatě nejvyšší potřeby, tak vyčaruje různé předměty. Pozměňovací kouzlo Evanasu. Evada Kedavra, Abada Kedavra, ty. Crucio. Ty je taky hustý. A tohle? Imperio. Tyjo, jak to bylo to? Počkej. To jsou všechny, ok, jako... Není jich tady moc, ale jako jsou zajímavý. Možná ještě další přibydou, nevím. Ale zajímá mě, jestli tady je toho. Jak byl ten díl Prince dvojkrve. Vlastně toho, vole. Jak myslel to kouzla, teď nevím, jak se jmenovalo. Lobby na tebe? Ne. Nevím, tyjo. Nevím, lobby na tebe. Ne, fakt nevím, něco. Nějaký kouzlo, který vím, ale tak... Jo, ono to vlastně nedává smysl, protože... On ještě nežil. Ten, jak se Severus Snape. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Mko. Bradavice jsou rozděleny na dvě hlavní části. V levé části mapy bydlí studenti a profesoři a nachází se zde společenské místnosti a velká síň. Že tady jo. Nebo... Pokračujeme ber oblast velkého schodiště, jasně. Toto zobrazení umožňuje zobrazit všechny plamínky letaxu. Takže píče latexu. Které jsou v dané oblasti k dispozici. Zelené plamínky letaxu představují plamínky, které jsi objevil, včetně toho ve společenské místnosti tvé koleje. Šedé plamínky letaxu odhalují polohu neobjevených plamínků. Takže asi na tam můžu dát fast travel na ty zelený. V pravé části mapy jsou akademické zajímavosti, včetně astronomické věže, knihovna a skleníky.
Jo. Profesorka Weasleová ti odemkla plamínek letaxu, hlavní síni. Použij AD k otočení mapy a rychlému cestování. Jo. Takže prostě rychlé cestování, chápu. Fast travel. Tyjo, to jsem slyšel, že fast travel to je, jak teďka vyšel ten nový Call of Duty. Tak tam je nějaká mise, že tam máš mapu a můžeš tam dát fast travel. A je to, nevím, to jako vůbec jsem neviděl nic, jako žádnou misi z toho nového Call of Duty, jenom z traileru. Takže jako, nevím, no úplně. Jako zní to hodně zajímavě, ty kousek, že tam můžeš používat fast travel. Máš tam nějaký objektivy splnit. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Černé magie. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Do Prasinek, jasně, to je nějaká ta vesnice. Co je přesně obrana proti černé magii, co jsou prasinky? Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Profesorka. Okay. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Tady je Speak Fig. of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using... Yes, Professor. Come and Ah, find so me also in my Professor Schultz, classroom after no. you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade. Kámo, for tady those toho supplies. ty vole textu je, ty kokos, no prostě jak dlouho mluví, to je nuda. Dobrý. Mluvit. Revelio. Ne, Máš zrcadlo? I'm still struggling with that. Lumos. Revelio. Tak asi nic s ním nevím. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Takže pane, nelíbil se. I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of.
And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay. Dozvěděné úkoly může sledovat na mapě, dobře. Tento symbol představuje hlavní úkol, plnění hlavních úkolů. Postupuješ v příběhu, otevírají se ti nové věci, získáváš zkušenosti, ok. Některé úkoly jsou uzamčeny kouzlem anebo vyžadují určitou úroveň. V těchto případech musíš dosáhnout požadované úrovně anebo ovládnout potřebné kouzlo, abys mohl úkol aktivovat. Nová kouzla může získat splněním domácích úkolů od učitelů nebo jako odměnu za úkol. Sleduju ukázně truhly pokladu 35 v Bradavicích, stránky studentovi příručky stopade. Ok, sochy polovidů, astronomické stoly, hustý. Učebna kouzelných formulí, obrana proti černé magii, odměny, Leviosa, tady je Acio. Ok, sledovat úkol. Tak jdeme The teda. map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I Ollivander. have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes. Doufám, že and tam pay bude profesor attention. profesor More than Snape. your owls Snape may ne, hinge on the protože magic už you are able bylo to řečeno, že to je master within ženská. these walls. A taky Snape, když to je někde před tím, i před Harrym Potterem a fantastickými zvířatama, tak tady nebude. Což je tak, to mě taky mrzí, protože bylo by to docela sranda, kdyby tady byl. Ale truhly. Jo, se tam dostanu. Odhalit. Vtipně, že... Co? Mám očetevko nic. Otočí. Já tak jako potřebuji kouzlo, asi jo? No já divný, že... tak mi jdem pryč. Ach jo. Dobrý no. A? Nádvoří, dobře, tady je fast travel další. Ještě nemůžu si oddálit tu kameru. Já dám escape, to dá sem. Nastavení, jo, tady. Hustý, jak je to takhle ty knížce, počkat, já bych chtěl zkusit, nemůžu to nějak oddálit. Pak to nechám, bude to dál, mohlo by ne? No, možná, asi jo, dám to na 10, uvidím. Jo, tak by to chtěl se podívat, jak dlouho ta hra trvá, abych si když tak jako nějak dal, jak ty streamy budou dlouhý. Doufám, že to nebude mít bambilion hodin. Já teď mám, jak mám anglickou klásnici, tak já ty vole bindy na to. Na ty zkratky, na ty scény mám pej. To jedno, nepůjdou. Hogwarts. Já asi to, já teďka jsem na 26 hodin, jo.
Main story 26, main plus extra 44,5. No, takový průměr, no. Ale to, teďka chodím na brigádu a fakt asi si koupím to, až vyjde na VR to nový metro. Protože jako reálně VR... Ty oči... já můžu to měřit. Pustý. Že... Když mám to VR, tak samozřejmě chci to využít a jako tyhle metro na VR. No, to bude podle mě fakt zajímavý. Sebastian, počkej, nebyl to. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Co ti? Ježiš. OK, takže já se ty hodiny budou fungovat tak, abych se naučil nějaký kouzlo teda. Ale jestli to bude takhle... No. Ale zatím jako těžký není, ale... Mohlo by to být trošku... Okay, na pírku, jak jinak. Kampet, já jsem mistr. Stačilo asi, nevím, 4x, 5x zmášnou mezerníka, umím. Let's try something a little larger. Okay. Já chci bojovat, kámo, mě tam to bavilo. A je to nuda. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, Levioso. Good. Now, No, the ok, basic tam nějaký cast. cooldown. Well done. Pustý. Very good. But Tak to bude the hodně best way zajímavý. to practice is by dueling. We'll start with you two. Co Duelists, ta borka take vzadu, your kámo, jak marks. si jí ta Time hlava, for a what the proper fuck. Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Shit. Levioso, Protego. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick. Only all of my students were this adept. I do enjoy duels. Use the basic cast when your opponent's guard Ty is vole, down. on je úplně mimo. Easy. Not bad. Jaj, tak to nebylo těžký. You give as good as you get. Počkej, co řek? Dávám stejně dobře, jak dostávám. I Aha. put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Nice. Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and Ale jako they ta hra má must hodně achieve dobrou it. grafiku, ty, A to se mi jako classroom líbí. duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments.
Co je týče jako v těch kacenách a tak, jako jsou dobrý ty vlasy, protože většina her má dobrou grafiku, ale fakt, ale fakt potom ty vlasy vypadají jak shit. No, co je tohle? You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. To je nějaká truhla? Tak někde nahoře nebo co? Já úplně se rekám, jak to vidím na minimapě a nemůžu to sebrat, nebo já nevím. Tak je problém se Sebastiana. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. No, to nebyl. In fact, it was. Budu lhát. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. To zní zajímavě. Okay. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I A on was pro ně right se úplně about it. hodí být, kámo, If you want to get the most out of your time at vezmi Hogwarts, Joselu, kámo, you're nemůžu to going ani to need to vyslovit. break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Okay, no, zajímavý. Till next time. Revelio. Ok, máme úkol splněn. 260 plus 15 životů, nice. Takže mi to bude přidávat. Co to? Já můžu skákat. Pokud se divím. Většinou ve hrách nejde. Ok, tady... Nevím, kde je tohle. Tady vypadá, že můžu dát další fast travel. Vedlejší úkoly jasně jsou nyní k dispozici. Vedlejší úkoly najdeš na různých místech bradavic označených ikonou. Jasně, a také je objevíš při průzkumu světa. Tyto úkoly poskytují zkušenosti, ale neposouvají hlavní příběh. Wow. Proto se tomu říkají vedlejší úkoly, ty vole. Sbírky, tak to mě nezajímá, ale... Stránky z Revelie. Jo, to jsou ty, jasně. Co je tady to? Šálu jsem dostal, nebo co? Ok, to má nějakou hodnotu. Tento předmět nemá magické... ale to budou mít ty magické vlastnosti, jo. A můžu to i prodat. To je dobře. To je černý rukavice, to si vezmu. Brýle ukáž. No, nebudu jak Harry Potter. Tak to se mi nelíbí. Co tu máme dál? Kokos, to můžeme mít jako bez toho pláště, jo? Tradiční školní hábit. Útok 0, nelze vylepšit, hodnota 0, ale můžu to sundat, ok. Ty pausty. A já si ho nechám. A tady taky si... Já můžu v pyžamu cítit. Dobře, inventář, tady nic, ale počkej, já chci tady úkoly. Výzvy, jo. Už si tady můžu vyzvednout, ok. Dokončit hlavní úkoly 4. Super. Dokončit hlavní úkoly 2, dobře. Tady, jo, to jsou najít ty stránky, jasně. Počkej, tím pádem, když půjdu semka a rukavice. Tak to je divný. Jsem si právě vzal ty rukavice, ne? Jo, mě prostě nebylo někde, že se mám vyzvednout, tam se nepamatuju, kdo je. Tady právě to svířání aktualizováno.
Jakože se ho někde sebral. Nižší velké schodiště, tady to je zmizovská společenská místnost. A tady právě ten začátek je nejhorší, že tady je tak neváno takových informací, že pak člověk ty ztrátí, to je jedno. Někam jsou tady ty, možná tam ty si mám pak někde vyzvednout, já nevím, to je jedno. Jdeme co, jdi na hodinu kouzelných formulí, ok, jdeme, aby jsem se naučil další kouzlo. Takže teďka umím... Leviosa. To je docela sprintím, kámo, co? Dobře, teďka mám třeba 100 FPSek, what the fuck, ok, tak... Je to trošku náročný ta hra, tak já si dám ten DLSS, kašlu na to. Ne. Jsem nechtěl. Tady. Nvidia DLSS. Kvalita. Ale už ta hra je taková prostě... Jak je to na Full HD? Jak je to na Full HD a je tam toto, že to je jinak rozlišení tady to úplně k hovnu, kámo, tak co to je, ale... Výkon, kámo. Proč to tak je, ale? Vypnu to, snímkování, zapnu to, no tohle. Ale proč ty vole... To je strašná kravina, to nechápu, proč ty vole to... OK, takže teďka mám Nvidia DLSS vypnuto, ale mám to zapnutý. Tady mám teďka Full HD a mám jenom generování snímků zapnuto. Tím pádem by to měl být obraz úplně v pohodě a PSK. No, mám v pohodě. No, dobrý. No, jak mi to ukazuje třeba 180 FPS, ale takový sekavý mě víc přijde, ty vole. Jo, protože upscaling rozlišení, aha. To bylo jenom ne, že by to bylo sekavý, ale že to bylo takový rozmázlý, mě ještě přišlo, ale... To můžu vypnout, ne? Teďka ukáž. Pič. To je taky úplně jeblý nastavení, kámo. Já si dám moc takhle. Co to je? Vole, to je úplně jeblý. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Jak mu to nefunguje? Hoši, já teďka když si vypnu do DLSS.
Protože teďka jde strašně vidět, jak mám to DLC kámo prostě zapnutý, tak to úplně deformuje ty vole tu grafiku. No tak tohle je úplně stejný, ok. Protože mě jde o ty FPS, no jedině. Takže dáme DLSS, tamhle dáme vypnout, tím pádem jenom generování snímků. Což je divný, že to takhle funguje, ale mě to je úplně jedno. Aby si měl krásně 144 FPS. Jebat, nechám to takhle. Nevím, jestli to nějak funguje, ale bude snad, no, nevím, mě to je jedno. Protože taky, proč tam prostě, já nevím, ty vole. A kdyby tam bylo třeba ještě možnost, jako nakolik by mi to jako zdeformovalo to rozlišení. Že to tam je prostě kámo jenom předurčení, to je taky ty volovina. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. No, okay. Dobře, naučeno kouzlo. Accio. Accio, ok. Easy. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Borec, to je docela nadčenej do své práce. Jedna. To je dobrý plácek. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Tu já nejím tamhle to Hagrida, no to je takový divný to bylo. So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on Přehovací one of the kouzlo spheres Accio and přitahuje cíl relinquish k your čaroději charm podržením at the last possible moment. přiřazeného tlačítka sešleš kouzlo Accio, přitáhni cíl k sobě, dalším stisnutím kouzla ukončíš. That's it. Not to worry. Tak znova. Splendid. Happens to the best of us. Very good. Aha.
Takhle to funguje, že já jsem musel zmáčknout na tu 4. Teď nevím, jsem tam pustil zmáčknout. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Jakože teďka zkusí ona, nebo? You'll be the blues Je to just vše as zmije. before, and Miss Onai, Dobře, tam to napsalo, you ty are vole. playing red. To jméno má. Yes, sir. Že začíná ona? Be sharp. Jebe. To je svině. Já mám teda, no tam mě to ukazuje fialový, když tady ten modrý. Ale Do not think I will start going easy on you now. ok, takže to musím. Let us see this. Co? Dobře. There we go. Tak pojď. Tak ty vole, dovol mě to ale hra. Pajda. Co? Jak 30? Jej, teď jsou ňarná, ale. Pravidla hry. Takové, to by pochopil každý, ne? Kámo, tomu... Ne, to je moc. Pí. Ty vole. Unlucky, no. Tyjo, nějak se to započilo moc, ne, do té hlíny. Natáša, vyhrála. Náhoda. Let us make this a bit more interesting, shall we? No. A to udělal, co? Oho. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. Ona to... Mně se líbí, jak prostě ona to dá, ona jenom prostě dejme tomu, jako kdybych já zmáčkal 4 a pak hnedka jako zmáčkuji znova, aby se to pustilo. A prostě já to musím držet nějakou dobu, ty vole, to je úplně jeblý tato hra. No a čum zase 30. No pajda. Yes, on pajdu, nice. Hihihihi, už vedu. No, prostě ona to pustí a pak si může jít někam do háje, no já nevím, co dělá. Ok, má 30, nice. Teďka kdyby jsem dal samý pajdy. 50 to by šlo. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. No. Na kolika? Na 20 000, ale i tak mám víc. No. Jak to bylo na kraji, tak to je docela na hovno. Prostě to je nejjednoduchý, jak jsou ty bedy na krajích, tak teď ti to sejme. Ha? Tu... Podvod. Nedají to na pajdu, že ne? Brilliant. Jí to fakt dalo na pajdu. Very good, both of you. Well done. Jebeti. Jak? Proč? Tyve, škoda, že... Já myslím, že se to počítat už nebude, ale dobře no. Ach jo. No, tak jsem prohrál, no, nevadí, ne. Nejsem dokonalý ve všem. Didn't want to go too easy on you. Took Co? me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Zvládnu to. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it,
We had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Z Ugandy, jo. Zajímavý. Jak je velká Uagadou? Jo, Uagandy. Ne, Ugand. Myslím, že není Uagandou. Zajímavý. Well, it's been nice A to mě úplně talking nezajímá, and jako. competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Ok. Kam Burka, ty se pohybuje, ty jako kdyby... Já nevím. Bych chtěla něco víc, než jsem pokecat. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Učebná kouzla, jasně, takže tam mám další úkol, to je 260 XP, nice. Samantha, dobře. A co You chce? wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Ok. K dispozici je nový úkol. A co ta truhla zas tam, kámo? Mě to úplně znervozňuje, ty když ji vidím na té minimapě. Revelio. Aha, on je tam nahoře. O, počkat. Tady je taky člověče. Pojď sem truhličko ke mně. Hábit nějaký, ok, kámo, klasujeme FPSka, hýbe. A mě úplně štve, jak se ten obraz kámo zdeformuje, ty bude hnusný. To nechápu, ty bude, co to má být, jako, ale potom. Invidial. Anti-aliasing, no. Prostě, ale a proč to jako nemůžu? Auto, kvalita, rovnováha. Co když dělám třeba tohle, co tady je? Ultra výkon. Víčo. Kvalita, a to tady bude všude stejný, ne tohle. To rozlišení. No, tady je trošku lepší, člověče. Kámo, to si nemůžu nějak... Prostě určit, ty vole, to je... Nevím, no, je to pěkná výpověď, no. Když ne, teďka mi přijde, že to je takový v pohodě. Jo, protože to nefunguje. A proč to nefunguje? Teďka by to mohlo fungovat. Jo, funguje. A proč tam to bylo? Tak já to nechápu, teďka jsem zmatený nejvíc. Počkej, teďka když dám žádný. No já si dám tady to, DLSS, počkej, DLSS vypnuto. Generování snímku zapnuto. Tak
To bude generovat snímky? No generuje, ale... Možná teda. Protego! Co to? Revelio! Má na sobě řetězy. Co to bedna, to je ještě víš, nebo kde? No nic, kašlu na to. Jdem pryč. A... jdeme semka. Já si můžu označit OK. A mě zajímá... Revelio! Accio! No jasně, nemůžu ani to jako... Levioso! Lumos! O! Aha, Leviosa. Leviosa na to použít, dobře, takže mám další stránku. Nice. Takže tacha to funguje, ok. Revelio! A tím pádem teďka, když na to použiju zase Leviosa. Levioso! A na tohle ne? Na tohle? Pět a 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sedm. Počkej. Tady je 3, 5, 0. Co? Čtyři, 2, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to je tady ta kravina. 1, 2, není to, že jako kolik dá, že tam musí být buď jednorožce. Počkej, já dám jednorožce. Jestli to chápu dobře. Jo, tady totiž není, takže bude tady. Protože podle mě já musím dát nějak ten výsledek dohromady, to uprostřed a musím vymyslet ty čísla okolo, takže počkej. Takže nahoře musí být 2, ten otazník, a tady... Ne, to je kravina, protože tam byly 2 otazníky, tady je 1. Tak tím pádem 2, tak tady musí být jednorožec, protože 3 a 0 jsou 3, plus 2 je 5 a 2 je jednorožec, pokud teda to otázka z jaké strany, že já tam vybím pauka. Vydám pauka. A tady jednorožec jsou 2, 6, 8. Pokud počítám správně. Ne, protože vole 2 plus 5 bude 6, jsem kokotka. Matika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže buď to bude... Nevím, nějaká pípovina tam na... Je tady. Ne. Ne. Takže špatně. 1, počkej. Tak jsem debil? Ne, to je 2. To je 2, 6, no to bude to je 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To bude. Musí být tohle. Levioso! Revelio! Levioso! Jako nechci tady strávit jako půl hodiny, ale jako spíš mě zajímá tak, jak se to má udělat, protože to logicky by to dávalo smysl, ne? Tady jsou 2 otazníky, takže to bude tady dole, tady je 1 otazník, tak tam nahoře. To je jednoduchý, chápu. Plus 2. Tady je pavouk. Tak co tam má být? Kašlu na to.
Jdu pryč. Já jsem chtěl, Erko jsem chtěl. Ty tady těch já to nemůžu dávat, kámo, to Erko. Je to úplně sere, jak vidím všude ty bedny. Jsem prostě dál, kašlu na to. Setkej se s profesorkou Weasleyovou v učebně přeměňování, dobře. Tak jdem na to. Tak, semka. No jo, to je jasně tohle. Ale taky takový nápad, že on se prostě zastaví. Když jsem mohl běžet, tak by to bylo mnohem lepší, podle mě. Co je tady? Fontány, stránky, blá, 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 průvodce. Ty jak má tu knížku v ruce? To je hustý. Co tady je? Jo, tady je tady ten ohýnek. Takže jdeme za Weasleyovou. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Takže asi čím dál lepší hulka, tak možná budou nejen fungovat líp a třeba větší damage, některý ty útoky budou dávat. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Třeba Natty Sebastian. Tak jako holku, že jo? I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Maslový ležák. Ok, tak bych si dal, vole. Maslový ležák, co těba. Shit up. Nevím, proč jsem si myslel, že mezerníkem to otevřu. Pro převzetí svého prosím, prvního domácí úkolu si promluv s profesorem Ronanem. Domácí úkoly jsou typy úkolů zadávané profesory z Bradavic a pokud je dokončíš, dostaneš za odměnu nová kouzla. Po dokončení svého prvního domácího úkolu dostaneš za odměnu opravovací kouzlo Reparo, které je vyžadováno pro dokončení jiných úkolů. Své domácí úkoly a jejich průběh můžeš sledovat v menu úkolů ve studentově příručce. Ok, Reparo. Kočka! Kočka! Ty oči, kámo, to vypadá hrozně. Ale rostomilý.
Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Čemu jsou ty úkoly? No, tak já to I'll splním. start on the task right away, Professor. Takže. Oblasti hledání This is the nebyla right area. tady, ok. I wonder where the flying page is. Získej politující stránku. Revelio. Ale tady. Takže dvojku. Počkej. Svým. Jo, na 4, byla, já jsem koukal. Ne, dvojku. Dobře, já mám tu a... To vše? Ne, počkej, aha, to je další, jo, získej politující stránku ve věži obrany proti černé magii, aha. Tohle je víc. Kde? Tady. Super, nemířil tam, ale mám to. Tak jdeme asi zpátky, nebrat se k profesorovi Renenovi. Renenovi. I trust the preliminary... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Ukáž tak, co tady bude. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ok, už tam byla F-ko, čoče. Ne, že ideálně bude potom jet, ok. Ne, to je jenom natáčet, chápu. Hulká kladívko, nice. Reparo. Jo, takže teďka tady budou další nějaký úkoly, kde můžu opravovat věci, jo. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Revelio. To je všechno? Dobře. To je ono, to je tam to, jak jsem nemohl udělat, ne? A to je něco jiného, to je něco jiného. Tak počkej. To vypadá docela jednoduše. A... Ne? Tím pádem tady ještě musí být někde... Jo, tady můžu dát tady. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Nice. Levioso. Nice. To zmizlo, jo? Okay. Do toho dostávám jenom zkušenosti, dobře. Ha. Tady to poletovalo, dobře. A to je divný, tady jsou dva, jak... Kde je ten další? Revelio. Co je téčko? Jo, to jsou tady ty, jasně. To byl jeden, ne? Tak počkej, tady dám tohle a ten nahoře, takže 11, přesně svítit. 11 plus ten symbol, což je toto jsou... Já jsem idiot, já jsem to počítal pořád z té špatné strany. Ne, to je kravina. Tak mám. Počkej. 11, a jaký to je, jestli to je zleva doprava, nebo zprava doleva? Jedenáct plus ten, takže počkej, buď to bude 3, nebo to bude, když to je tak 7... Ne, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok, takže 8. Kdyby tam byla 8, tam budou 3.
Což bude ta kravina, jestli to tam je. Není. Tady to musím jít zleva doprava teda. To je 3. A tím pádem to je 14, 7. 7. Takže to bude ještěrka, nebo co to je? No, a kde je ten další? Revelio. Tady až? Ne, to je ten plamínek zase. How did you beat Sebastian Jo, in to je, that duel? to je tam nahoře, ok. Jo, a chtěl by to zjistit, počkej. Takže by to bude, nevím, 10. 10 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak to je kravin. Ne, tak 1. Tak tím pádem sova. Jestli tam bude sova. Není tam. Takže tím pádem, když tam dám jedničku a tam to bude 1, 2, 3, 4, 5, takže to je 6, takže 11, tady není, tak... Jak to kurva funguje? No, 1. A 1 je sova, to tam není. Ty, jak to potom funguje? Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Otázka, jestli jako sčítaj nebo dočítaj, ale jenom sčítaj. Ty vole, tak to mě ale sejří, protože mě to přijde úplně primitivní, ale ty vole, jako... Ale pak nevím, jaký strany ty vole se to počítá, no, to je taky otázka. Kdyby to byla 1, 2, 3, 4, 5. 5 a 6. Teda 5 a 1 je 6 a to je 11 a jich tady 10, takže to je karabina, takže to musí být 10. A... Ne, je to 6, takže 1. Sova. Nevím, fakt nevím, kašlem na to. Tady to označíme a jdeme pokračovat dál. Teď to mě fakt zajímá, jak to funguje, ale... A? Revelio. Nice. Z toho nosu... Tady to je furt nějaký čtení, k tomu to mě vůbec nezajímá. What am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Aha, já myslím... Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. Tak to jsem úplně nechtěla, dobře. Luck than I have. A na co se podívat? Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Accio. Levioso. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Going to harvest some knotgrass from the greenhouses today. Did you know that it's used in... This looks like the location from the painting. What could be so... Let's get you back to your frame, Kimo. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. Jo, takhle. Ne, jakože jo, teďka přijedu k tomu, jo. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Já dostanu to ten... tak jsem měl. Okay. Jo, teďka jít za tou borkou ještě. Promusí s Lenorou. Přejem. Tak jdem říct, že tam o to. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? To byl obraz. How? Fuck.
I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Okay. A furt než ty vole tam ty dveře, nebo prostě ty čísla nějak. Dobře, fakt to nechápu potom. Co je ty zase tohle? Označit, dobrý. Já jsem chtěl označit, já myslím, že to nepůjde, ale jde to tak dobrý. Co zase tady to? Revelio. To je taky nějaká bedna. Taká šála. A tím pádem já to nemám v inventáři, ne? Když dám inventář. Ne, nebo když dám, počkej, výzvy, já už nevím, to ne. Ne, počkej, dám prostě teďka escape. Výbava. Já furt nevím, jestli se to musím někde vyzvednout, nebo... Nice. Dá to něco? Běžné, nelze vylepšit útoky. Ok, tak se to nechám. To je hodně zajímavé, ale dobře, no. Ale fakt nechápu tam ty dveře a jakožto mě to dobře, to je... Revelio. Kdo se tady boroukal? Nějaký duch zas tady. Hello, looking for me? Akio. Já. Je dobrý, tak já to nemusím k tomu přijít a to, mně stačí pak dát 4 oka. Počkej. Tady je bedna. Habit. Nice. Tak jdem. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Tak jo, jdem do prasinek. Jako hodně zajímavý název, no, prasinky. To je zahrada, ne, nebo co tam? Děkuju za granuje. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy Revelio. Lumos. Ne. The timing of Aha, já to mám jenom na klikání, ok, takže to je taky něco jiného. Já tam mám to a na klikání to je jenom, počkej, to jsou útoční, já to si můžu nějak... Měnit, počkej. Teď dělám téčko. Ne, to mám tady ty, ale ten útočný to mám prostě furt jenom oka. A tady to jsou jenom nějaký prostě jako... Doplňující, tady furt jako dejme tomu útočný a tady to nějak, jo. Zajímavé. Ale možná čím dál budu mít větší level a asi možná ty hulky, že tady budou taky. Že budou mít nějaký levely a nevím co všechno, takže by to. Potom ten útok mohl dát větší damage. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Zajímalo by mě, jestli bude mít vlastní tu soud, jo. Oh, I do not mind the cold no, vlastně já si můžu vybrat, ne? Možná zvíře. Nebo já nevím, jako vím, že v Harry Potteru to bylo. Já si myslím, že to tam je, počkej, je tam krysa, sova nebo kočka? I often spot lacewing flies in this area. Oh, what's so special about them? They are interesting to look at. Denivky. You can also use them in potion making.
A chci se naučit lítat na koštěti. Na koštěti, to je potom hustý. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. Hippogriff, Something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Do you think Poppy's already Hustý. seen the hippogriffs? Absolutely. Doufám, že na tom třeba poletím, to by bylo strašně. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Tam? Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Zapovězení. There's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? Počkej, co když jim půjdu do cesty? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Dobře, ta hra je hovno. No. Budu dělat, že jsem to neviděl. Tu! Ta houba skočila? Aha. Co ti jebe? Jedovaté, fakt? Klobouky skáčí.